výborný grafity, opravdu výborný věcičky. Tady je napsáno. Z Tábora až do Seattlu. Dělal to jeden z nejdrsnějších táborských rockerů v současnosti, Martin Procházka. Motherfucker. No a tady je skateová rampička, na ní vidíme skejťáčka, na skateboardu samozřejmě. Skejťáček odpočívá, protože je unavený. Naše zahrádečka skvělá. Tady možný, jestli se toho dočkáme, bude streetballový hřišťátko. Tady už jsme přímo na místečku. Výborné grafity. Pozoruhodný hlavně je nápis No Drugs Please. Žádný drogy na kvem, který se proslavil pořadu Point, jo. Fuck you, dad, yeah. No, tady jsou vášní kulečníkáři. Rockeři, samozřejmě. Tady se to všechno odehrává. Nejpozorhodnější tady na tom sálečku v těch grafitech teda je Dinosaurus mladší od slavného táborského grafitáře Ríše Fischera. Výborný, životní velikosti, skoro tedy. Naší rockovou nálevničku. Za barem je originální výborný rocker. Vystřižený jak z takových těch rockových magazínů. S penisem, že jo? Jak jinak. No a teď se dostáváme k další pozoruhodné části. Výborný, opravdu výborný umělecký dílo, je to obraz umělce, současného umělce Jakuba Taera. Ale jako to jsou samý lepky prostě. To je šíleně těžký umění, je to ten obraz Mrkem se na záchodech. Tady jsou... Tohleto jsme si tady sami zbudovali. Jsou záchody, které tady nebyly a jsme tady zbudovali. Já teda už moc ne, ale spároval jsem kachličky. Výborný záchod. Šlape. No a zeptáme se tady místních táborských rockerů, jak se cítíte v našem rockovém klubu. Dlouze se napije. Já jsem se tady vždycky cítil dobře. Výborně. To jsou moje ideály. my jsme z Pointu, který hrajete grunge noisový skupině Lunch. Co to bylo?
A teď počkej, úplně jinak oni mluví. Máš prý novej projekt. Polanče. Ještě ne. A nechaj nedělejme, to se kteří nemají Nikolo, jaký to bylo? Jenom dobrý? What do you like this music? Yeah, pretty heaven. And you? Ah! Pepo! Maminko a tatínku už kouřím asi 6 let. Jsem tam asi 50 let, nikam je to v pohodě. A už nevím, co mám říkat, neprobere. Takže na to nebaví, na tom koncertu tak podtočí mě, protože já jsem strašně zábavný. Bude se tady muset všechno zavřít. No ale lidi budou asi spokojení, protože dneska přišlo strašně málo lidí. Všechny kapely jako jsou docela dobrý. Je to škoda. Hlavně jako před půl rokem, před 3/4 rokem, když tady hráli Apinarms, tak tady bylo úplně nabušeno a všichni byli hrozně spokojení a do dneška se už ne. Ne, je fakt, že to, že jsme chtěli dělat spoustu dobrých koncertů a jsme strašně skeptický, jestli to má vůbec význam. Možná hlavní důvod, proč jsme takhle přemýšleli, bylo to, že nejsou ty peníze a teď je důvod víc, protože máme strach, že nepřijdou lidi na to a dělat koncerty
proto, aby, nebo dělat koncerty, aby ještě nechodili lidi na to nemá cenu. Já jsem podařilo dostat docela dost dobrých takových, aby jsme byli lidi spokojení jako s tím, co tady hrálo a jako ty věci, které jsou připravené na listopad a na prosinec. Každopádně za tu dobu, co já fungoval nějakou dobu, tak ten klub se myslím, že má celkem dobrý slovo v Čechách. No, a co lidi tady byli, tak všichni si to chválili a je to škoda. No. Jestli to takhle dopadne, když se to zavře, tak to bude totálně. Okay, 40. Now, 200? How much is it really? Ale kouří teda pěkné na Fish from This is somewhere back here. from Washington I have to DC. it'll come up here. Duck tail. From DC? From Washington. What do you want? Right, 30? 30? Oh my Jeden z málo God. platících, pravidelně platících, je vděčný posluchač. Thanks. Nejznámější muzikant, co znám, tady to. No, říkám, nejznámější muzikant, co znám.